jsme se vlastně připojili letos k tomu týdnu sociálních služeb, který bylo vyhlášeno Ministerstvem práce, sociálních věcí a asociací poskytovatelů sociálních služeb celostátně. Takže kromě toho, že budeme pořádat tento pochod, který je vlastně zahájením, tak budeme ještě vlastně mít den otevřených dveří. To bude 5. 6. a vlastně ještě do toho domov důchodců, ten má otevřený taky den otevřených dveří 6. Dálo se nám, že bychom k tomu měli ještě něco přidat, tak jsme udělali večerní ještě představení, jako kde hraje muzika, která nám tady v parku to doplňuje, jak dopoledne, tak večer. A zároveň jsme pozvali do toho, zatahli do toho malí juniory, který vlastně doplňují takovou tu sestavu toho stáří a mládí. Tady se procházíme jenom po parku, nesem obrázek pro radost babičkám a dědečkům a na Vánoce potom chodíme každoročně navštěvovat pečovatelský dům, kde děti zaspívají a zatancují nějaké tanečky pro radost opět zase před tím vánočním svátkem. Já bych ještě doplnila, že teda jako naše školky spolupracují nejen teda jako na Vánoce, ale vlastně celoročně a ještě na Den matek jako chodí obšťastnovat naše babičky a dědečky s dárečkama a stanečkama. Tak jako každoročně na Dobříši probíhá jednak týden seniorů a dnešní den takovým zahájením Dne seniorů, kdy se scházíme pravidelně v Faktickém parku, projdeme se parkem a je to příjemná příležitost popovídat si s babičkami a s dědečky o tom, co je trápí, co bych potřebovali vylepšit. V Faktickém parku bych chtěli lavičky další a samozřejmě je to otázka zase majitele, pan Koleman se určitě na to bude slyšet. Ale je to příjemná příležitost jednak poděkovat těm starším lidem za to, co vlastně pro nás udělali a zároveň jim tímhle tím ještě poděkovat a vyslovit určitou úctu, že jsou tady s námi, že jsou potřební a mají dobré nápady a je to pro nás inspirace, protože mnoho věcí, které oni po nás chtěli, už dneska jsme realizovali a věřím, že to bude i tak do budoucna. Já vás tady všichni vítám na oslavě Dne seniorů a chtěla bych jenom připomenout, že tento den není jenom oslavou Dne seniorů, ale je také zahájením týdne sociální služeb. Dále bych chtěla hlavně poděkovat svýmu týmu pečovatelské služby města Dobříše za celoroční práci a za to, jak se o vás starají a o nás starají a taky hlavně městu za to, že nám tuto vlastně akci umožní finančně. Kulturnímu domu za prostory, za pouštění panu Jarolínkovi, panu Bedřichovi, Slovánka. Za karbanátky Slovánce, restaurace, na to bych zapomněla. No a celý... Dále bych chtěla poděkovat všem, kdo vás tady budou celý večer bavit. Malá duchovka z základní městské školy Dobříš. Zvadlá poupata, ale mě zvadlí nepřipadaly. A pak máme ohlášenou nečekanou návštěvu, ale to bude překvapení, to ne, to nevíme. To uvidíme. A my jsme rádi, že jste nás do vašeho města pozvali. Jistě se poznali, kdo k vám zavítal. Jsou to poctiví jezeráci z Hošti. Jak vás tady pořád to bylo? Zrovna prostu máš?
Omluvu!